nevím, jak je zrovna zvolen. A potom se třeba tam co používám, tady se hrály různý hry, karetů, stolňů, podobně. A když někdo teda vyhrál, tak na něj zazvonil a tlačil se tu rundu. To je symbol toho zvonu. Takže já si na něj to párkrát chceme představit nový kulturní stánek, což je galerie a muzeum, ale taky bychom to chtěli zahájit nějakým slavnostnějším způsobem. A my jsme samozřejmě teda studovali historii, než jsme celé muzeum otevřeli. A v archívech jsme zjistili, že hotel Konzum se v letošním roce dožívá 120. výročí svého vzniku. Takže tady nám Pavel Simčák, náš umělec, který všemu dodává umělecký design, vytvořil základní kámen. A my bychom ho právě v tento slavnostní okamžik rádi společně pokřtili. Takže si všimněte, že máme po 120 letech základní kámen. Je to doktor Janda? Není. I know I can still have this. Děkujeme. Děkujeme panu Sokaři, že nám teda pomoct s tímhle oříškem. Tak a my si přijdeme, já vám ho napisím tu skleničku. Já? Ano. A my teda, my tři hlavní pachatelé, bychom si tady připili a po našem přípitku bych poprosila ty, kdo dostali ten úkol, aby nás následovali, otevřeli šampaňské a připili si s námi. Tak. A zdraví a zdraví všem teda taky. Takže se můžeme zase přesunout. Ale jsme ne ta. Takže mi poprosila, abyste nás mohli takto následovat ve slavnostní řeč. A v té řeči bych si přizvala svoji levou i pravou ruku. A to je pan Kovář. Jestli ho můžu zavolat. A přece jenom takže pan Kovář se mnou tedy tady tu myšlenku uskutečnil. Pak mě velmi mrzí, že tu nemám svoji druhou levou a pravou ruku, což je paní Havlová. A pana Havla teda poprosím, aby jí to vyřídil, protože ona byla opravdu ta, která to tu fyzicky hodně vytvořila. Takže bych jí tímto chtěla poděkovat. A potom bych vám ráda představila pracovní skupinu, což je GAMO, my jsme založili občanskou společnost,
různé jiné aktivity. Tak já bych na někoho nezapomněla, jak jsem si připravila táče. Ale někteří to nejsou, protože například paní Kotrhová ještě do 5 do rána se mnou instalovala výstavu a mají pedagogickou radu. Takže jednou z těch členek je paní Kotrhová, paní Havlová, pan Kuba, jestli bych ho mohla k sobě poprosit. Mohl byste k němu? Katka Šolarová, tady nevidím. Připravila výstavu. Potom pan Lenka. Asi ho můžeme nechat sedět, nebo jestli chcete stát. A potom bych vám samozřejmě velice ráda představila pana profesora Hubra z Vídně, který mě požádal, až se vypovídám, že by vám rád řekl taky pár slov. Já budu trošičku čekat na překlady. Tak, a teď mě velmi mrzí, já ho tu nevidím, právě furt pátra. Měl by tu být pan Šolár nejstarší, ale ten ještě nepřišel. Tak on to možná už vede s tím životním přehledem a je nad věcí a nepotřebuje takhle slavit, protože to je pro nás opravdu velký poklad, který má obrovské zdroje historických dokumentů, sbírky a podobně. Takže mě mrzí, že tu není, ale až se dostaví, tak vám to ráda představím. Tak a protože jsme založili galerii a muzeum, a chtěla bych vám představit, proč to dneska vzniklo, proč 19.4. Protože 19.4. se narodil otec pana Kováře, pan Alois Kovář, a zanechal mu ve své pozůstalosti velkou sbírku přístrojů ze světa radioamatér. A pan Kovář mu tady to muzeum dnešnímu dní věnuje. Takže to je vysvětlení toho datu. Takže proč jsme se sešli v tento den a otevíráme teda i galerii a ráda bych vám představila umělce, kteří nám její začátek pomohli zahájit. A lví podíl na veškeré té práci má tamhle Pavel Sivčák, co s námi křtil novodobý základní kámen. Trošku vám o něm něco prozradím. On s námi tady už opravdu půl roku bydlí a každý den tvořil, i každou noc v poslední době, tvořil teda v podstatě naše veledílo. Takže Pavel Sivčák tam vystavuje svoje sochy a obrazy. Pak tady máme Bohumila Žemličku. Tady Bohumila Žemličku možná dobře znáte, je to známý pražský umělec. A mě v jeho souvislosti napadá takový příměr, že bych ho přirovnala k panu Václavu Havlovi. A není to neskromné, protože pan Žemlička v Černém divadle, Srncovo Černém divadle, vlastně už zastal veškeré role. Od role údržbáře, výtvarníka, scény. Prostě neumíte si ani představit, co všechno po dobu kolika let. Je duší Černého Srncova divadla. A ten nám připravil takovou retrospektivu svých děl, které se týkají právě toho divadelního prostředí. Takže jsme to tematicky takto naladili. A pak bych velice ráda přivítala pana Valtra Šnábla. Ne, tam to máme, jestli mohu. A tohle Walter Schnabel je zástupce rakouského umění a ten nás překvapil svými okouzlujícími objekty. A moc se těším, až je nahoře uvidíte. Takže jsem vám představila vlastně skupinu, která všechno tohle to zahájení tvořila. Bych jenom chtěl říct, že pan Schnabel měl naposled vlastně výstavu za Belvedere. Tam
vám připravil veliký objekt. My jsme ho i fyzicky viděli, když jsme byli jeho ateliéru. Ano, takže já to doplním. A jeho objekt měl 3 metry. Ne, 3 metry 33 cm. Tam byly samý trojky. A ten umístil teda v hotelu Belvedere. A byl tak laska, že nám vytvořil menší kopy. A je teda opravdu nádherná. A já se moc těším, až ji uvidíte. Takže jsem, doufám, že jsem na nikoho nezapomněla. Ještě jo, to pan Malička zda, který... No to je budoucí umělec, který tady pan Malička zda, stojí vedle Pavla Synčáka, tak ten se nám představí další fázi. No ale kdybyste nás potom ho neviděli, třeba když si budete prohlídnout další výstavu, tak abyste se s ním v následující fázi seznámili. A já bych vás velmi ráda pozvala nahoru do galerie a muzea, které bych velice ráda upřála mnohem delší život, než například náš světový unikát, že ten trolejbus, ten neměl tak dlouhý život, tak doufám, že budeme v historii města působit po delší dobu. Tak vám děkuji za pozornost a poprosím vás, jestli byste se přesunuli na hudu. Velmi se omlouvám, ale když jsme hledali v archívech, tak jsem si uvědomila, nebo třeba ve sbírkách místních sběratelů, že pro někoho je to třeba natolik citová záležitost, že by nám asi nebyli schopni s nadhledem připravit historii železnice místních dílen. Takže jsme se obrátili na odborníky. A to je tady pan Kafka. Pan František Kafka je předseda podblanického vědecko-technického spolku železničního, který nám připravil expozici týkající se právě železnice, žosky a úzkokolejky. Tak se pan Kafka trošku pozapomněl. Tak teď už vás teda srdečně zvu na koru. Kde bychom s panem Kovářem slavnostně přestřihli pásku. No to je krásný setkání. Tak už mám plný schodiště. Tak ještě chviličku. Nám to přidržte, takhle si to chyťte. A výborný, jo. Tak už tady máme plný schodiště. Tak pane Šola, pojďte se mnou, když máme jenom ty jedny nůžky. Co? A jdem na to. Tak. Aby jsme to zvládli pevnou rukou, ale a my si ještě stříhneme do kroniky. Tak vás tady vítám. Tam má pan Šuler má svojí. Co si? To my si nastříháme asi všichni. Tak už začneme, můžete samozřejmě. Tak počkáme chvíli, až se to tady běhne, když jsem tak stará.
kaže. No tak jako se tam je moc světla. To. Co to jste jeden z posledních. Jo? Jo. Takže já bych vám teď teda znovu představila pana profesora Hubera, který mě požádal o slavnostní řeč, aby ji teda přednesl. Vážené dámy a pánové, těším se, že dnes můžu přeložit téma, které už zpracoval jsem několik let. Za možnosti to prezentovat, chtěl bych tvořile poděkovat domácí panu magistru Jiřímu Kovářovi, spolku GAMU v Českých Velenicích a městskému archivu v Gmünd, který mi dal materiály k dispozici. Především děkuji paní Vladimírže Přibylové za trpělivosti a přivětivou podporu, která byl velmi intenzivní na práci. A děkuji srdečně zejména panu Ludvíku Havlovi, který jako překladatel chápa mě mi věnoval hodně času. Dovolte mi, abych se představil. Jmenuji se Karl-Heinrich Huber, jsem se narodil v Gmindu, vyučoval jsem historii a geografii ve Vídeňském gymnázium. Již několik měsíců jsem důchodce. Od mladí jsem zájem o historii Gmünska. Téma této výstavy je život, dílo a písma Bedřicha Dvěřky. Kto byl Bedřich Dvěřka? Narodil se synem chudého sukeníka v roce 1964 v Hindrichově Hradci. 1800. Absolvoval tamější obecnou školu, tamější cizářstvo královské gymnázium a studoval na římskokatolickém alumnátu. To je vysoká škola pro vzdělávání kněží na Pelzinu v Dolním Rakousku. Všechno s vyznamenání. Dvěřka byl kooperátor, to je kněž, který je spolupracovník faráše v Gmündu, a byl katecheta, to je učitel náboženství v Hlavecké obecní a městanské škole v Gmündu od roku 1889 do roku 1920. Potom do roku 1924 vyučil katechetu na škole v Českých Velenicích. Dvěřka také psal jako stálý korespondent pro rakouské kremské noviny, vydávané v Kremzu na Dunaji, a po roce 1920 příležitostně pro české noviny Hlas Lidu, orgán Čechoslovenské strany lidové, tištěné v Českých Budějovicích. Jeho bezpočet článků, které jsou roztroužené od ojedinělé i jiných tištěných dílech, dají nahlédno do bývalých sociálních, politických, nábožných a kulturních záležitostí. V roce 1912 Dvěřka fungoval jako hlavní organizátor velkolepé živnostenské historie začátečník českého jazyka. Vážené dámy a pánové, přeji vám moc příjemných za týžku, za výstavě a doufám, že vám bude líbit. Děkuji vám za pozornost. Já němčinu pana profesora
ty se úplně na začátku zmínil o té myšlence galerie a muzea, protože ta myšlenka, tak jak jsem vlastně odpovídal i na mail paní Přibylové, která mě vlastně v tomto projektu informovala, je určitě myšlenkou zajímavou, protože v Českých Velenicích nic podobného nebylo a nyní už je, takže ne, že nyní, ale je. Vím, že se kdysi historicky vedly úvahy o tom, že by České Velenice zasloužily muzeum, už jenom s ohledem na to, že vlastně je to město, byť s mladou historií, tak zajímavé, pokud se týká jeho vzniku, pokud se týká i toho, okolo čeho to město jako takové vzniklo a okolností, které vlastně ten vznik Českých Velenic provázely. Je tady historicky, nebo jsou tady historicky dílny, železniční opravy a strojírny s osudem, který vlastně dnes možná znáte a doufám, že budou pokračovat dále v oboru železniční. Takže tato myšlenka je opravdu zajímavá. Myslím si, že je třeba poděkovat všem, kteří se podíleli na vzniku této galerie a muzea v Českých Velenicích, těm, kteří vlastně věnovali nebo propůjčili svoje exponáty pro ty expozice, které tady dnes budeme mít možnost zhlédnout. Takže ještě jednou díky vám všem, přeju vám hodně síly a hodně zdaru ve vaší další práci a myslím si, že tento dík není jenom můj osobní, ale že můžu poděkovat i za město České Velenice, že zde něco takového vzniklo. Tady po této straně ustavuje Pavel Sipčák, před dílny Machval Šnábl a tady po této straně Bohumil Žemlička. Já myslím, že už jste se někteří rozhlédli a potom až teda skončíte samostnou projevy, budete mít určitě dostatek prostoru. Ale já mám pro vás další překvapení. Takže vás pozvu do muzea, kde na vás teda čeká prozatím má. Prosím vás, vstupte tam a počkejte. Opatrně je tady práva, počas tedy Alojze Kováře. A jeho syn, on tady jehož lépějí, připravil toto zajímavé překvapení. Tak prosím. To jsem připravil pro vás, ne pro zátu. Takže rozsvítíme muzeum. Vidíte, že taky radiomater. A teď už bych teda našla do svíti. Takže na pravé, na této straně je vlastně jedna z těch základních expozic, amatérské rádio 20. století, které většinu součástek a přístrojů má je pojem obci. A teď, když se rozsvítí, tak uvidíte, že na druhé straně železnice a další boxy a já vám přeju příjemný pokoukání.
chybí, že bychom se nepedli do obrazu. Ty právě tam musíte být. Jste tady sami? Jo, přesně. A co ty malý tady spravuješ? Co? Jsi se dal do rádia? Do rádiu se nedá spravit. Ne? Proč? Protože je to amatérské a to nemá žádný polech, aby to tam nemá. To se spravit nechá. Ale už hrálo, ne? Někdy? Asi jo. Je to amatérské, vyrobil to ten pán. Jo, on to vyrobil sám? A který, jak se jmenuje ten pán? A co ty tady budeš spravovat?